Vymyslí cíleně nebo náhodně. Každopádně Petr Novák nastupuje do ringu bez nástupové hudby. Ve svém zápasu ve finále váhy do 64 kg, kde si to rozdá. S Pavlem Polakovičem. Tohle bude zápas jako řemen. Petr Novák je loňským šampionem této váze, reprezentantem, svěřencem Vasila Larionova, kterého vidíme v jeho rohu. Pavel Polakovič získal pásy předtím. Loni nemohl startovat kvůli zdravotním problémům. Povolení boxovat dostal před pár měsíci a dělal všechno pro to, aby se mohl představit na mistrovství České republiky, a teď ho tady vidíme. ...220 zápasů, z toho 200 vítězných. Obrovská zkušenost. Bylo to stále teprve 24-letého boxera, syna slavného otce Pavola Polakoviče, asi není třeba boxerským fanouškům představovat. Mladý Petr Novák je velkým talentem, momentálně reprezentantem už seniorským. Je to váze, kde vlastně zabral místo Pavla Polakoviče, ten ho bude chtít dneska získat zpátky. Nejenom místo v repre, ale i domácí titul. Hodně ostrý pohled z obou stran. Tohle bude velká bitva, teda aspoň doufám. To opět neovlivní žádné zranění. Jak jsem říkal, Petr Novák boxuje v otočeném gardu. Hezká zadní od Polakoviče. Jo, se snaží Petr Novák vycukat, ale Polakovič na to vůbec nereaguje. Drží ruce dole a trefuje. Trnovák teď v útoku netrefil, ale okamžitě se vrátil zpátky a inkasoval. Polakovič zatím pracuje hodně z ústupů z obrany, nechává dělat svého soupeře. Ale sám startoval, byť teda neúspěšně. A znova, v kontrech mu to jde a trefuje. Hezká zadní od Polakoviče. Byť teda tam do nechvátoval, se nezdála. Pozoval, aby to byly čisté údery, ne facky. Šikovně Polakovič stáhl agresivního Nováka pod sebe. Hezká kombinace od Polakoviče, znova a znova i precizní v obraně zatím.
Teď trefil i Novák, ale Polakovič mu okamžitě vrací. Dlouhá přední od Polakoviče. Teď Novák hledá cestu. Snaží se tlačit. Přední trefila, zadní nikoliv. Poslední 10 vteřin prvního kola. No, parádní úvodní dějství z obou stran. Trenováka. Vidíme vedle Lionova také Martina Svobodu. Dalšího zkušeného trenéra. Vidíkovi stále mladého, progresivního. Vidíme jasné povely od Vasila Renova. Tak bude muset pokračovat v tom, co předváděl doteď, a ještě k tomu přidat trošku údery. Ten tlak byl teď spíš platonický. První kole. Teď začíná druhé. Tenhle útok Polakovičovi moc nevyšel, spíš vůbec. Hezký zvedák teď od Polakoviče, ale on se tam přidržel soupeře. Stáhnul mu hlavu dolů. Teď trefoval i Petr Novák. A Polakovič je varován za ty facky, přední ruky hlavně. Ta zadní, kterou Polakovi zastavil Nováka. Se ho následně opět stáhl za hlavu, kterou Peťa Novák sklání hodně nízko. Dobrý spodek od ruseckého boxera. Teď je dobrá kombinace, ale v zápětí si přišel pro úder od Polakoviče. Co jsem přijel hodně fanoušků Pavla Polakoviče. Zkázaní u olomouckého bíce. Vlák se snaží, ale těžko tam hledá zírku. Polakovič je přece jenom i vyšší, i má další rozpětí paží a dokáže to skvěle využívat. Teď si šikovně soupeře přidržel. Skvělá práce v obraně a poté se okamžitě Polakovič snažil vrátit, ale pozorný byl i jeho soupeř Peťa Novák. Je vidět, že jsou oba hodně zkušení. Že tam nepříjemně teď srážejí hlavami. Doufám, že to nebude nic vážnějšího. Poslední 10 vteřin druhého kola. Skvěle teď natrefoval Polakovič a myslím si, že i díky tomu
Bylo druhé kolo za ním. Třetí kolo. Jako hodně zajímavého souboje. Peťa Novák musí něco změnit. A tohle kolo jednoznačně vyhrát, ale zatím se mu to nedaří. Novákovič si třetí kolo zatím hodně užívá. Teď se snaží Novák zatlačit, ale inkasuje. Další čisté údery, které trefuje olomoucký běhec. Myslím si, že se hodně blíží tomu, aby se vrátil zpátky na trůn ve váze do 64 kg. Mezi diváky zatím usedl zraněný Iva Pavliuk. Vidíme, jestli bude muset do nemocnice, já si myslím, že ano. Zatím zůstává tady a chce se dívat. Tak ne. Ivan Pavliuk si přišel jenom pro registračku a odchází. A podle mě zamíří do nemocnice. Že to bude co nejdřív v pořádku. V ringu zatím končí třetí kolo. A Pavel Polakovič si podle mě přišel do Prahy pro svůj další mistrovský titul a pro návrat na trůn, který mu loni zabral Petr Novák.
dělal a zároveň taky šampionem, a se České republiky boxu. Se 5-0 na vodě stává Pavel Bulatovič! Je to tak, Pavel Polakovič získává titul domácího šampiona ve váze do 64 kg.